Ahoj, jmenuji Marek a všechny lidi zdravím do nám tohle video. Dnešní video se tu s Nikol. Čus. A je to třetí díl tady z Minecraftu, že jo, Nikol? Jo. A za kamerou, jak jsme to pak hráli, tak jsme prostě si ochočkali psy. Našli jsme normálně psy. Byli červení a teďka jsou bílí. Jak to asi buglo? Buglo se to, ano. Třeba 24. Nikol, můžu miminko si udělat? Je to že? Miminko. Stojí tohle masa. Počkej, a kos. Ty vrahu, ty jak mě zabít. Nechci, dívej. No, Dívej, masíčka, dvě dám. Ale vole, musíš je dát stoupnout. Tak je dej ty, ne. No dělej. No ještě druhého pohní makej. Že to jsem už dal? Tomu a No tomu. nedal. Dal? Tak asi měl hlad, no musíš znova. Že tam žádné nejsou. Jsi žádný neprdel. Nemus. Tak já jim dám tady tohle. Syrové masíčko. Ne. Jim dám syrové, když tak. No dělej. Cože? No tak jim dej, ne? To tě zabijou, neměl jsi bouchat, vylez na žebřík. Dělej. Co si děláš? Srandu, Jdem ne? radši sednout. Dej radši sem, nebo já je zabiju. Marku, na. Dej mi to do bedny, protože to hážeš. Ok. Za to vás praštím. Ne. Jednu. Oni mají úplně ocasky důle. A je to ano, třetí díl. Že jo, Niky? Třetí díl. My si říkali, že to prostě vončo dáme. Už to tam hlas? Jo. Nekecaj. Au. Ne, máme pustit, jo? Tě zabije. To si zkus. Tam nejsi, to si zkus. Marku, máme průšvih. Co? Běž na lolku, na jídlo. Jídlo dochází. Jo, díky aspoň sám, že mi zabili a já mám. Niky, a v téhle díle, co bys měl jako udělali? A já mimo jdu dělat terasu. Tak jo, tak já jdu ven. O, teďka se to lidi buglo. Jak se To je jmenuje- další Jak se pejsek. jmenoval ten, co nám psal do komentářů, ten pribiňáček, nevím. Jo, pribiňáček něco to... No. Dívej mi se Tak to už jsme buglo. to jo. Už jsme to dopilovali. Jo, už to zapilujeme, už tady auta nejsou. Ano. A díky za radu, pribiňáčku. Ano, to nebyla moc dobrá rada. Ty, Dneska máš jak pěkně. a dneska nebudeme natáčet, jak jste zvyklí, 20 minut a tak, že jo. Dneska bychom to video udělali trošku kratší, že jo, Niky. Jo. Hej, ale... Jo. Takže lidi. Takže jo, jenom jsem se na něco lidi podíval. Jo, takže dneska to bude takové kratší video. A tady je kejvka. Já jsem Oli. Čakobello. Já jsem pro psy ohladu. Tak udělej. Já jdu lidi na louku a jdu na ovce, jo. Jdu je sekat. Tady je vajíčko, co našel. A tam byl kolka nebo něco. Jako ne kolka, ale... Dnes Ne, uvidíte, Marek se... A nesmíš mě teď... Ty kdyby se za mě teleportovali. To je zase sranda. Ale ta láva mě tady rozčiluje. To už chytnou. Víš, chyba jich tam vžduchnu. Nesmíš stranda a pak ji zabijem. No jasně. Ale vy na mě nemáte, protože já jsem teďka úplně někde jinde. Dnes uvidíte, Marek pokusí zabít psy. Takže čaute lidi. Považíš se je zabít a pak je zabývat tebe, jo? A když nevíš, třeba já mám Ender Pearl, třeba schovanou někde. Tady není louka, jako jsem na louce, ale tam skoro nic není. Nikolko, tam je ovečka, ostříháme ju, co říkáš? Tady je pejsek a nemám kosti. Jo, to je pech. A zkusíme přežít noc. Takže... Mám nového psa. Fakt? Jo. Jakého? Malého? Fakt. No. A kde můj? No, nevím. Niky, pojď za mnou, tady je taky pes.
Pojď za mnou. Asi taky už konečně psal. Jestli mi vidíš, tak dívej, tady je hnedka. Jdem kosti a dívej, tady je. Hnedka, než uteče. Tam jsou dva dokonce. Marina, přijde se. Já tě vidím, pojď, rychle. Co chceš? Tam jsou psi, rychle, než uteču, já jdu za Tak já tebou. vemu kosti. Máme jenom 2. Pojď, dej mi je, já chci. Dej mi je, rychle. Ježišmarja. Jsem mohl zrovna jít dom pro mě. Díky, proč ten pes chodí za mnou furt? Mám takový divný trošku pocit, nemyslíš? Ještě ten pes chce mě zabít. Jo, dívej, tady pejsánek, po ten pejsku. Pejsko, lidi, trošku se mi to bugá. Ale to jim vadí nebude snad. Ne, já jsem si teďka čupl. Lidi, ne, neutíkej pejsku. Máš ho? Ne. Já ho zabiju teda, jo. Zabij ho. Hnusáka jednoho. Ty jsi mi nedala meč. Máš ho v bedně, já to nemůžu si nebrám všechny věci. Ho zabij rukou, ne? Tak já to nechám. Ještě jedna kostička. Je, tady musí být někdo kývka. Je pro nás sleduje tvůj pes. Au. Až na to, že moji šaty sedí dobrý prank. Tak já jdu zabít. Rám. A dnešním díle budeme dělat takové zase hovadiny. Nic neuvidíte. Lidi, pište do komentářů. Co bychom měli dělat? A postavit. Co bychom měli dělat? Fuck. Ne, choď sem. Zavři. Blbečci. No, jak to pouštím a zabiju tě, jak to si. Takže jo, lidi. Nikolka ho práskla, začíná být noc. Přežijeme noc, Niky. Jo, přežijeme noc. On to nechce se. Tak já za to nemůžu, lidi, začíná být noc. Musíme se ohrát. Já nevím. Pojď ty hajzle. Já mohu rád. Takže tady postavíme, já kolem našeho baráku to oplotím, jo. No jasně, bugl se. Utíkej si někde. Jo, opojď to. Ale tady není crafting. Aha, já ho mám, ne? Můžu se ten malý koko. Potom dobře. Nenadávej tady v tomhle videu. No. Potom... Bože, koko mi tak debilní. Tady? Co? Shnilé maso si dám. Pojď sednout. Tak, sedni, hejtla. Sedni. Konečně. Pojď. Mě pomoct, vyrob si taky ne. Šel jsem to jídlo, jak jsem ti řekla. Ne, protože tam nic nebylo ani. Ježišmarja. Takže lidi, asi za chvilku to ukončíme za 20 minut, co říkáš? Jo. Nebo nějak za... A proč nechceš dávat, aby dávali lajky pro další díl? Marku, tak to bychom, když už udělat tak zrovna s tím psom. Tak jo. Co děláme prostě? Tak ne, já... No tak od tady má. Oh my god. To je stát na 10. Cože, ten není... Nikol, ten není branka. Co? Já jsem se tak... On spadl do lávy, čvada! Pojď. Komu to vidíte dveře? Je to tak pěkný. A musíme kosti, pochopíš to? To nebudeš. To nebudeš teda. Tu gebu. Tak dobře. Ukáž, já ho nevidím, ukáž. Taky ne. Villager, pojď sem. Jo, tady je. On vyskočil. Hej, Marku.
tam položil, asi řekl panikař, nebo já nevím. Ne, to jsem se, že aj kolem toho stromu postavíme. Počkej, tak já mám taky, ne? Počkej, mě nenecháš nic udělat. Máš kolik máš? Já mám 24. 13. A kolem lávy to oplotíme. Jo, hej. A zase ty zombíky... Počkej, tady musíme ještě dát hlínu. Takhle. Podívejte do krabice, jestli nemáme. Tak jo. Ne, dřeve mi to schoří. Nezhoří. Hoří. Uděláme, co říkáš, uděláme krv. No, vlastně. Krv? My si opíkáme, nech to. Až tady. Ty vole, Marku, neser. Ty mě hoří plot. Proto děláš kolem toho. Ještě tam chytné důmy s plotem. Ale já si tě čekala, že tam není dobrý nápad. Ne, nech to. Nech Tak to. ale... Já nechci, aby tam bylo. Ale- Půlka ale- do baráku. Klidu, klidu. Jo, jsou klidné. Zkuste sem tam dávat. No tak klidně. Hej, já mám nápad. Nebudu tam dávat žádný plot. Tak to zbůrej. A dáme něco lepšího. No co? Mám tam vlnu. Ne. A pak tam zombíky nemůžeme zhazovat. Ale můžeme si dělat to krásně hoří. Ty se ale vymysl. Jo, takový krb, dívej. Maria. Tě neučili, že se v lesce ještě zapalovat oheň. Tady ještě to hoří. Já to ještě tady opět. Já jsem úplně na zemi. Ježiš, jak stojím. No však si na zemi. Asi nemáme nic na spadu, máme uhlí, ale si neřekli. Jsou tady někde o čem? Marku, víš, No co? máme jednou. Pojďme do kejvky, ne? Tak Prozkoumávat. tam ještě. Já jdu hledat za jídlo. A tam nejdu Když je sám. neschopný, je můžu najít jídlo, tak musím najít sám. A jdeš dom. Ty Marku, Počkej, kde seš? tam jde ty ne. Pojď za mnou. Takže lidi dneska... Jo a vykrát... Necháme si to pro další díl. Co? Tu vesnici. Ne. Hej, my tady mega dlouho už jsme. My už jsme tady jako lidi 3 díle a to není možné, jako po dlouhé době vesnica. Děláte si jako lidi srandu. Asi ne, protože... Nik, tak si ty věci veme k nám, jo. Ne, vole, vem jídlo. I tam, kovárna. Jo. Počkej, ale aby to lidi věděli, co tam je. No já si to všechno černeš, co? Nečornu. Takže lidi... tam diamantový krumpáč tam byl. Pak tam, ne diamantový, železný. Lidi, Niky, tak já to tady všechno odkopu, jo. Vem nejdůležitější. Vem žrádlo. Nemáme žrádlo. Vole. A jo, si můžeme každý den chodit a třeba kopat dřevo. No. Postavíme loďky. Postavíme loďky. Marku, vem žrádlo, rychle. Okej, pojď. Já mám tady Takže lidi, já si myslím, že... Už mám to střelátko, tady je jídlo. Juchu, tady je jídlo. Niky ostříháme a zabijeme. Dobré ne. Lidi, už to je docela dobré. Teďka budeme bohatší, že jo, Niky? Že? Všechno bez, dělej, Marku. Ty možná vždycky chodívat. Jo, ne, my se budeme okopávat, to budeme a tak různě se o to Já pečovat. vykoupím ty pece. Já nemám doma pece, ani na žrádlo obchodu, tě zabiju. Nechte ho. Lidi, dneska se mi to nějak seká, nevím proč. Marku, Cože?
něco tady je? No však jo, já nechápu to vůbec, jako co tam je. A šel jste dál něco to? Studna je taky mutovaná trošku. To jsem já trošku. Trošku víc mutovaná? To jsem já. Studovat. Takže lidi, já to tady trošku jdu odkopat to dřevo. Tohle ne. Tohle, na tu brigádu přece. Ale já jsem udělala loďky, ale mám se sem podívat pěšky. Jako. Tak v dalším díle by se tohle vybrakovali, že jo, Niky? Ty hajzl, to vzal. Vezmi zpátky moje obě ličky. Ty, mě tohle taky.